Zdravím vás, milí diváci. Dneska už je to třetí díl, pokud jsou páté. Já vás také zdravím. Jak jistě víte, já jsem Vašek a to je Ríša. Já jsem Richard. Ríša. Dobře, může být. Může být Ríša, dobře. Určitě. Na úvod chceme poděkovat všem, co se dívali na naše předchozí videa. U prvního videa jsme překonali už tu magickou hranici 200 slednutí, za což jsme fakt vděční a doufám, že... To bude jenom stoupat a stoupat, protože... Proč ne? To je jasné, že za pár roku to bude schované v útrobách YouTube největšího kanálu vůbec. První tady provizorní video naše. Tak jo, aby jsme nezdržovali, tak se pustíme rovnou do věcí a začneme tím, na co jste zvyklí a co jsou magicky. Pojedeme v klasické struktuře, magicky, deskovky, komiksy. No, přesně tak. PCčko. Jo, PCčko tam je, jo. PCčko budeme zase ohlédnutí. A potom něco většího. A počkej, to jsi zapomněl? Co jsem zapomněl? Po druhém videem nám přistál první dotaz, nebo první požadavek od Standy Poláka, tomu strašně děkujeme, a dostane potom odměnu za to, že byl první náš tazatel. Od Vaška. Jo, to je z mojí soukromé sbírky. To je ze soukromé Vaškové sbírky, Stando, toho si váš, po další video klidně se nám přihláš. A pokud je to Standa Polák, který, já si myslím, že to je Standa Polák, tak přijď k nám do Black Lotusu a dostaneš. Vašek ti potom řekne co. Jo, na to si počkejme. Začneme teda Magicem. Začneme teda Magicem a co se týká Magicu, teďka o víkendu proběhl Game Day, klasická to věc ke každé sadě, která vychází. Jenom bych možná upozornil, za chvilenku vyjde From the Vault. Ti, kteří sledují magicovou scénu, tak ví, že to je také též produkt, který vychází každý rok. Vždycky je na něco konkrétně zaměřen. Tentokrát je zaměřen na Anděly. A u nás na našem e-shopu už můžete si za, já bych řekl, velmi příznivou cenu koupit tento produkt a v podstatě předobjednat. No, když řekl jsi to pěkně, všem si řekl, že si to mají koupit. Možná bys mohl říct, jaké je to téma tentokrát. Já jsem to říkal. Jsou to Andělové. Bude tam From the Vault, The Angels, nebo Angels se to jmenuje. Bude tam 15 andělů, již v tuto chvíli známe 6 kousků, Tariel, 2 akromy, bílá, červená, možná se ještě pamatuješ ze své magicové historie. Potom nechtěný kousek asi, a to je Sera, protože ta vyšla teďka všude, ale je to anděl. A já si myslím, že ty v těch valutech jsou jako docela slušné karty, takže občas nějakou tu vyplň tam musí nahodit. Jo, já jsem ještě nedoplnil dobrou kartu, která tam je, a to je Iona. To je slušná karta. To je slušná karta a ještě možná tam něco, na něco jsem zapomněl. Ale to už není tak důležitý. No, když to říkáš? No, já si myslím, že... Když to říkáš, budu ti věřit. Bude prostě tam jako, to bude přibývat, že jo, ať se podíváte na Wizardy, nebo na MTG Salvation, nebo na nějaký Mythic Spoiler, tak určitě tam uvidíte celou sbírku. Ale samozřejmě, já nevím, jak bych se k tomu jako zákazník postavil, protože pokud se další devítka, která se teďka objeví, tak a bude tam něco opravdu brutálního z andělu, tak se může stát, že na té ceně 850 korun, které to teďka máme, tak to nezůstane a bude to jenom růst. Viděl jsem třeba v Rakousku ve Švechatu, že to prodává za 65 Eček. Já jsem dal teďka jako kdyby na ten začátek odrazových těch před týdnem to 850, teď 850, takže ono to pomaličku roste. Jo, tak v těch FTVčkách většinou nakonec to cena poroste. Poroste a i pro ty sběratele to je třeba dobrá věc, protože já nevím, From the Vault ty starý už třeba z těch 3500. Takže já jako obchod, já jsem rád, že to jako kdyby můžu protočit, že můžu prodat, poskytnout zákazníkovi, ale ti sběratelé můžou tomu se postavit takhle. Jo, takže teď si prodal vlastně všechny FTVčka, co už máš. V pondělí večer už nebudou žádné, je to jasné. Aha. Takže... Jestli jo, já dávám obecný příslib, že všem těm, kteří si to FTVčko koupí, tak v tomto, pokud ti prodám všechny, tak v tomto parném létě pozvu všechny na zmrzlinu, pokud přijdou sem do Black Lotusu. Veřejný příslip. To je velký upis, měli byste začít nakupovat. Prostě přijďte, kupte, máte zmrzlinku. Jakou chcete velkou, klidně. Ta byla dost velká teda. Dobrá, o Magicu, Vašek už tady do mě ťuká, tady něco ukazuje, pojedeme na druhou sekci, na sekci deskovek, protože kluci teďka něco, kluci bez ručovic, s Vaškem a jeho bratrem. Tady se mi představil novou hru a jsou z ní nadšení. Takže pojď do toho, Vašku. No, uvedu to na pravou míru. Není to klasická deskovka, je to karetka. Ježiš, tak jako... Já jako... Vykládáš to na desku.
vykládáš to... Dobře, tak tím, tam potom spadá celá řada věcí do těch deskovek. Ano, ne, jedná se o malou hru, game, vydaný Windhoek. A o co v té hře jde? Já vám ji ukážu takhle. Relativní novinka, fakt jako dva měsíce. Hráli jsme a hrajeme a dá se to hrát. A Vašek teďka. Je to jednoduchá kooperativní hra. Něco k tomu, jak se hraje. Může vzdáleně připomínat Solitaire, ale na rozdíl od Solitaire, který název napovídá, hrajete sami, tak tady hrajete v kooperaci s jinými hráči. A vlastně snažíte se umazat balíček. A podle toho, jak velkou část jakoby ho umažete, tak jste dobrý. Samozřejmě vyhrajete, když umažete celý. Ale už sama hra připouští, že když umažete a zbyde vám posledních 10 karet, tak jste jako fakt dost dobrý. O co v té hře jde? Máte tady celkem 4 odkladací plochy, balíčky můžeme to nazvat. Z nich 2 rostou a 2 klesají hodnoty. A vy vlastně tam se snažíte přiřadit ty karty v takovém pořadí, aby vlastně jste se zbavili karet na ruce, ale zároveň jste nezablokovali možnost hrát těm svým spoluhráčům. A u té hry se dá komunikovat, ale samozřejmě se je jakoby v pravidlech, že je doporučeno, nebo nemělo by se vlastně říkat určité přesné hodnoty těch karet, které máte, že měli byste... Protože by to postrádalo, jako kdyby tu náročnost v podstatě, jako kdyby řekl, podívej se, tady mám nějakou hodnotu a teďka všichni ví, jak to je, dokážou. Já bych řekl, že ta hra je pěkná i v jedné věci, ona se dá potom jako kdyby s těma kamarádama dovést do takového absolutna, že ti lidi si pamatujou ty hodnoty a dokážou se fakt vhodně doplňovat. Já myslím, že jste se dobře bavili, protože já už tu hru znám delší dobu, ale že jste si to jako kdyby užili. Jo, určitě. Co je třeba dobré u té hry, tak určitě zahrání, vysvětlení a zahrání té první hry, takové té startovní, nezabere víc jak půl hodinky a pak už od té druhé hry všichni ví, o co se jedná a už to odsýpá a už to má nějaký ten systém, už to jakoby má tu logiku, jede to dobře. A co bych určitě chtěl říct, tak pokud následujete v pondělí, tak příští to pondělí další, potom bývá takové to klasické hraní deskovek tady u Black Lotusu. Bude a tam určitě pokud přijdete a budete si chtít zahrát ten game, tak jako tady bude a my vám vysvětlíme, zahrajeme určitě s váma a je to jedna z těch her, která je taková, bych si dovolil říct, i taková ta vstupní, pokud nejste nějací jako fakt zapalení hráči. Tak se... Já bych řekl, že to je rodinná hra, dokonce si myslím, že to je vhodné i pro děti, já nevím, kolem 7-8 let, protože oni se jako kdyby tím, že tam jsou čísla od 2 do 99, tak jednak se naučí jako kdyby s tím nějakým způsobem pracovat, protože tam ještě je finta, odečítá se 10, přičítá se 10, jo, a logicky uvažovat, takže já si myslím, že i na takový trénink takových vlastností mozkových to není vůbec špatná hra. Mimochodem, Vaško, mám do tebe jednu otázku. No, samozřejmě. Kolik jste měli nejmít teda? Kolik jsme měli nejmí? No, jednou se nám podařilo odmazat celý balíček, který jsme hráli jakoby druhou hru. Aha. Kolik vás bylo? To je taky důležité. Já si myslím pět lidí na to vlastně. Tak to je dobrý, to je dobrý. Radili jste si hodně? Docela jsme si radili v té předchozí hře, co jsme hráli předtím. Tam jakoby jsme nějak tak jako se skoordinovali a naučili jsme se jako tak vnímat, jak to vidí ti ostatní lidi kolem toho stolu. To si myslím, že hodně pomůže. A pak se nám to s trochu štěstí povedlo, tam opravdu nám takové ty mechanismy, jak říkal Richard, to přičítání, odečítání, to tam hodně ovlivňuje tu hru, to se nám docela dařilo, takže to se nám podařilo. Jinak v těch ostatních hrách se nám nepodařilo umazat celý ten balíček, většinou jsme se blížili té desítce, co se považuje za tu dobrou hru, někdy se nám to povedlo, někdy lehce ne, ale... A já nevím, jestli jsem vám říkal, že ona se ta hra potom dá stížit. Jo, že místo jako na začátku ty hráči mají 6 karet, pak dokonce 5 karet, takže ona se ta hra jako kdyby, když se vám to bude zdát hodně lehké na to zahrání, a na to je, tak potom snížit počet karet, jo, a dá se tam nastavovat i obtížnost různá. Já si myslím, že ta hra je jakoby příjemná v tom, že vlastně ty pokaždé dohraješ, nikdy nemáš ten pocit, že jsi to vůbec nezvládl a pak jenom vlastně zjišťuješ, jak jsi dobrý, jestli jsi teda uspěl úplně na maximum, anebo jsi se dostal blízko, či trochu dál, jako záleží jako na té hře.
jako... Je tam ten prvek náhody, to jsem chtěl říct, jako, jestliže se špatně zamícháte a všichni máte, já nevím, ty čísla zelo uprostřed, tak je to hrozně. No, tam je potom problém, že opravdu skáčou ty čísla kolem prostředka, ale to určitě nebudeme dál rozebírat. Nebudeme. Určitě se stavte, zahrajte, vyzkoušejte. Zahrajte si kdekoliv a jako na té hře je ještě jedna příjemná věc, ona stojí jenom 200. Jo, takže určitě, pokud jakoby třeba hledáte nějakou hru, drobnost, nějaký dárek, nebo na chatu něco, i pro lidi, co nejsou zvyklí hrát, tak jako to je určitě dobrá super možnost. No a teď přejdeme ke komiksům. A tady má Ríša připravenou svůj specialitu. Já sice mám připravenou, Vašek mi to tady, vy to nevidíte, ale Vašek mi to podává, protože on říkal, já ti chci pomoct, tak říkám, tak pojď Vašku, pomož mi, buď tak hodnej. Těžký tak jsem, já vám představím komiks, který mi taky utkvěl v hlavě, počkejte, tak to máte rovně. Jmenuje se to Věčná válka. Je to v podstatě, možná ještě za chvíličku ukážu, je to Věčná válka, je to v sérii Eurocomicsů a takových lepších věcí, které vyšly, možná prolistuju, než trošku spojlnu něco. Je to opravdu, asi tušíte, science fiction, jo, ty nejdeš vidět, Vašku. V hodě, já jsem najednou pěkný, to jo, víš, jak jsem takový překvapený. Ta kresba vypadá jinačí než klasický, já nevím, Superman nebo něco takového. Já do toho vstoupím, to, můžu? Můžeš. Určitě tady vidíte tu kresbu, tak jako neváhejte to srovnat s tím, minule jsme vlastně tady měli ty mýty ukázané a vlastně mangu, tak můžete vidět vlastně, jak vypadá taková typologie amerického komiksu, evropského a vlastně té asijské kresby. Je vidět, že tady je jakoby docela rozdíl, tady jsou mezi těmi jednotlivými typama. Co já bych k tomu komiksu řekl, pro mě, nebo ve mně zanechalo fakt jako hluboký dojem, má dobrou atmosféru a dlouho po dočtení toho komiksu jsem, já nebudu říkat nic do podrobností, o co jde, ale dlouho jsem jako kdyby přemýšlel o tom, i o třeba současné společnosti, jak a kam to vede, protože už jen ten název Věčná válka asi trošičku malinko něco naznačuje. V tom, řekněme, Eurocomicsu ještě vyšly, jenom abych udělal k té Věčné válce, ať víte, co si třeba z té série pořídit, i když to na sebe nikterak nenavazuje, ale je tam Inkal, je tam Výprava za ptákem času, a potom je tam Arzach, taky dobrá věc a ještě mi se dá dva kousky, teď se nespomenu, ale my to většinou tak pinkáme. Určitě, jaká je tam teda spojnice mezi těmi komiksama? Když říkáš, že na sebe nenavazují, tak mají určitě ten styčný prvek je pouze to, že to je top nabídka z evropsky vydaných komiksů. Jo. Jo, že to není, tam je ten spojovatel právě a zrovna tento. Když se podíváte na komiksy, tak většina těch věcí, já bych řekl 90%, co tady dostanete, jsou všechno americké komiksy z té provenience, když nevím, mangu. No, to je podle mě docela sílí. Jasně, ale ten evropský komiks, kdybych se vás zeptal, jmenuji, řekněte mi evropského nějakého autora, mohl byste měli, pro mě asi možná pana Sesnulého Saltka, tak byste asi moc těch věcí asi moc mi neřekli. A tady jak prostě to představuje opravdu, a samozřejmě komiksoví fančmekři, tak ty by mi řekli a možná, že mě sepsujou dole pod videem, co si to vůbec dovoluju říkat, ale opravdu to jsou, je to úplně jiná kresba, je to, není to takový ten, jak je Superman a tak dále, že to je takový ten heroik, hurá, všechno se povede, to je úplně něco jiného. Jo, jako já to vnímám tak, jako, že nechci říkat like, ale jakoby takový občasný čtenář, tak určitě vnímám ten rozdíl a myslím si, že třeba v tom se ty evropské komiksy blíží právě té manze třeba, která pokud přejdu takovou tu vyloženě dětskou, je taková hodně třeba i zaměřena na nějaké vnitřní prožitky, že, které potom máte z toho, když si to přečtete. Nějaké poselství a tak, není to vyloženě to nemusí být třeba právě o tom nějakém hrdinství. Může to být právě jenom o tom, jaký si z toho odnesete pocit. Já myslím, že můžeme přejít dál. Můžeme určitě přejít dál a teďka je to tvoje partesa, Vašku, takže jdi do toho, řekni, já taky něco teda řeknu, je to naše teda pátá sekce, týkající se nějakých počítačových věcí obecně. No.
počítačové věci. Rozhodli jsme se, že nebudeme moc rozebírat Gamescom, který probíhal pro vás už v minulém týdnu, což pro ty, co neví, je to velká výstava videoher a vůbec videoherního průmyslu, to se koná v Německu, což je docela blízko, někteří z vás jako možná mohli vidět nějaké videa, poutávky a tak dále. Protože se to vyrojilo celá spousta, velká řada titulů. Určitě musíme zmínit, co jako patrioti musíme zmínit, tak se objevila nová Mafie, třetí díl, který teda už jako s tím jako původním českým nemá nic společného, že? Ale třetí díl něčeho, co před 10 lety vymyslel nějaký Čech. Jo, to je jak když se říká, že Škodovka je české auto a jo, je to němčorské. Je. Přesně tak. Pár Čechů se toho dotklo, když odemykalo, zamykalo. To jo, to je pravda. Takže to vynecháme a zaměříme se na to, co se dělo tady. Takže ta největší věc, která se týkala počítačů, to je určitě ta naše nočka slavná. Vašek dneska přišel tady za mnou do Black Lotusu, když to teda točíme, a říká, ty jsi byl tak smutný po té nočce. Byl. Hráli jsme World of Tanks, přátelé, kamarádi, drazí diváci. Mě bylo k breku, já jsem si říkal, já s tím končím, normálně beru tady myšku, hážu to do monitoru a jdu se zabalit někde, protože to bylo fakt hrozný. Oni si užívali, a možná se mi zdalo, že se mnou nechtějí hrát, já se svojí maximálně pětkou, ti tam devítky něco, hráli The Game ještě, před chvíličkou. Hráli jsme Game. A jako, takže mě tady nechali a já jsem byl fakt smutný. Ale tak jako nočka byla dobrá. Ale dva hráli Hearthstone, ale to nevadí vůbec. Já jsem právě chtěl mluvit o tom, že teda jsem mluvil o tom, že se hrál ten World of Tanks, ale když je tady nějaká nočka, to neznamená, že se musí hrát jako ta hra. Jako to není tak jako my jsme hráli World of Tanks a musím taky, ne? Vy si můžete zahrát, co chcete, že? Pokud je volný počítač, nebo když si nesete vlastní počítač, hrajeme, co chceme, protože ono má to své kouzlo v tom, že jako kdyby ty jsi v nějaké skupině, jo, nejsi jak doma, že jsi otevřený, že si zajedeš co dvě hoďky na toaletku a tam uděláš svoji potřebu a pak se vrátíš, napiješ se, ale tady prostě komunikuješ, díváš se, jo, chodíš, nechce se ti hrát jako kdyby zrovna to vodko, tak si zajdete zahrát nějakou deskovku, jo. Všechno prostě tady máme takové možnosti a... Jo, já si myslím, že jako je nutné zmínit tu atmosféru, protože to stojí za to. Je to věc, kterou jakoby jinde nezažijete a je to taková škoda, že jakoby se toho neúčastní až tolik lidí, nebo tolik lidí si jako říká, že to je tak jako zbytečné se někam plahočit, abyste si zahrali něco, co můžete hrát doma. Ale já si myslím, že fakt jako tady je velké plus to, že tady jste v tom kolektivu těch lidí, co rádi hrajou. Ano, přesně, těch lidí, co mají rádi to samé, co ty, jo. Protože já vím, když jsem ještě mladíčtější, tak mě vždycky přišel tatínek nebo maminka a řekla, jako oni to nemysleli nějak špatně, ale už zase hraješ. Jo, tady možná, že někteří z vás to doma taky mají. Jo, myslím, že to je běžná věc. Že to je možná, jako rodiče by žili v jiné době, že jo, takže oni to vnímají tak, že jako nic produktivního neděláš, ale oni produktivně taky koukají na televizi. A pokud jste náhodou rodiče a chcete si přijít zahrát nočku, tak můžete. S dětma, jestli vás teda děti vezmou sebou. To je druhá věc. A určitě další dobrá věc, co stojí za zmínku, je to, že jako když na to přijde, můžete si zahrát ty deskovky. Jako není, tady je ta možnost a jako to stojí za to určitě zvážit. Jakoby i třeba, když nemáte třeba vztah k tím videohrám, tak prostě vzít partu kámošů, chcete si zahrát deskovky, tak přijďte třeba zahrát jenom tu deskovku. Nejen to, Xbox je tady, když si vezmete, takže tady se dá dělat fakt, jako říkám, plno věcí a musíme se chválit do nebe, že to je jasný, ale jako opravdu to stojí za to. Jo, já si myslím, že jako ve chvíli, kdy prostě máte partu kámošů a chcete něco zkusit, co třeba jste ještě nevyzkoušeli, tak tady je ten prostor jako dobrý. A určitě se dostanete mezi jako lidi, kteří jako fakt mají podobné zájmy jako vy a určitě si najdete nějaké kámoše a když ne, tak aspoň pokycáte prostě jednorázově s těma lidma. No tak a další věc. Já teda ještě další věc, abych opustil tu nočku. Ty nočky budou následovat, zatím máme nějaký 14-denní cyklus, ale když bude zájem, klidně se dá otevřít, klidně můžete zavolat, ale ty nočky můžeme nechat spát. Já jsem teďka tady vymyslel
společně ještě s Bojanem Glišičem, známý to hráč Hearthstoneu, tak jsme vymysleli jednu věc, čím bychom mohli podpořit třeba s čistě jenom ostravskou komunitu. A opět je tady veřejný příslib z tohoto posezení číslo 2. A to je, že v pátky... Já dělám akce a mě to baví, protože by mě to nebavilo, tak to nedělal. Takže každý pátek od 17 hodin tady bude Hearthstoneový turnaj, který bude započítán do ligy. Já teďka aktivně se snažím sehnat nějaké ceny. Už mám bedínky od, řekněme, zpřátelené firmy Sapty, takže bedínky velmi kvalitní, když přijdete, tak hned je mám vstupu, takže se klidně můžete na ně podívat. Vyhraje to teda vítěz té ligy. Ta liga bude omezena vždycky jedním měsícem, to znamená za ten měsíc každý pátek bude liga od 5 hodin. Možná více v dalším, budeme dělat upoutávku, takže možná v dalším videu. Jo, takže nějaké bližší informace. Přesně, já víc bych to nerozebíral. Jasně. Tak jo, takže naše velká věc? Tvoje velká věc. Velká věc a já budu jenom tak jako... Moje velká věc bude jednak otázka, která přišla teda od Standy, ale viděl jsem Ant-Mana. Aha. Pro ty z vás, co teda jako neví, tak je to marvelovský film. Můžete přerušit, Vašku. Nechceš si vzít taky nějaký ten závazek, jako příslib jsme tomu řekli, tomu říkáme závazek. Ne, nebudeme o tom ještě příslip? diváky nebudeme ještě... Až se naskytne nějaká možnost něčeho aktivního, tak jako příslib dám rád. Tak já budu mlčet teda. My plánujeme pořád, protože nám nestačí jedno video týdně, my potřebujeme víc těch videí a vám můžeme přinášet víc věcí a novinek a informovat vás. No pokračuj, Ant-Man. No jako fakt se snažíme vymyslet co nejvíc věcí, aby jsme zaplnili, ne teda prostor, jakoby, protože tady je co dělat vždycky, ale aby jsme prostě se nějak jako dostali blíž k vám, aby jsme vám mohli poskytnout informace, věci, zajímavosti a třeba i zábavu nějakou. A jako nebudeme jako daleko od pravdy, když jako vám prozradíme, že chystáme teda větší obsah. Co se týče i toho PC gamingu, o kterém jsme mluvili, ten se určitě objeví v podobě nějakých streamů a tak dále, ale to k tomu se dostaneme. A chystáme i nějaké samostatné pořady a plánujeme i spolupráci s jinými. No lehký. Plánujeme spolupráci i s jednou ostravskou firmou, která se věnuje sci-fi a fantasy trochu jinak než my. A o tom ale asi v příštím týdnu se dozvíte víc. Ano. Tak ale tvoje velká věc. My jsme to nakousli, nedokousli a... Ant-Man. Mravenec. Mravenec. Malá velká věc, no. Fakt? Malá velká věc? Tak Mravenec. Tak říkej, naspojuju nám to trošičku jako... Já jsem na tom nebyl, takže já budu jenom tak jako doťukávat. Tak jako pro ty, co vůbec netuší, tak je to Marvelovka, to znamená založená na komiksu. Nejznámější tam jsou ti Avengers a ty samostatné filmy těch jednotlivých Avengers. První věc, co řeknu, nemám příliš v lásce ty filmy. Přijdou mi takové, že jsou OK. Šel jsi tam sám s přítelem nebo s přítelkyní? Šel jsem tam s kamarádem. Protože ono to taky hodně jako dělá. Jako když tam jdete s někým, kdo je potom otráveně se na vás kouká, tak potom se otráveně vykoukáte i na ten film. Ne, šel jsem s kámošem a šli jsme tak zhruba stejně naladění a stejně naladění jsme potom odcházeli. Kolik jste měli flašek, než jste tam došli? Já jsem řídil. Jo, dobře. Takže byl jsi tam s kamarádem, ano. Ty to bude vypadat tak špatně. Hej, ale kamaráda asi brzo poznáte, protože to je ta tajná informace do toho příštího týdne. Hej, on to chce naspojilovat. Ne, prostě ne to tak. Já jsem vůbec nevěděl, s kým on šel. Ale už to vím. Už to ví. Vlastně tady, já jsem to možná věděl, ale jsem to zapomněl. No pokračuj, Ant-Man. Šli jsme tam, jako většinou máme ten názor, že ty filmy jsou OK, ale mohly by být udělány trochu líp, trochu víc dospělé, takové zbytečně, aby to netlačilo na to, aby na to mohly ty rodiny s dětskama v té Americe, jako mohlo by to být takové víc dospělé, si vždycky říkám. Ale jako považujeme ty filmy obecně jako za jako docela dobrý. Aha. A ten Ant-Man, no, jako šli jsme tak jako, jsme si říkali, no tak jako ti už fakt vypráskali jako všechny ty superhrdiny. Proč jste na to šli, když jste tak jako... vybrali tady toho, jako, tak jsme si říkali, no OK, jako, tak asi to zkusíme, jako špatný to asi nebude, oni do toho rvou peníze, takže, a bylo to fakt dobrý. Těžko to popsat, jako by bez toho, aniž byste to viděli. A to bylo, kdy byla premiéra? Já ti nevím, někdy myslím si, že na začátku července, nebo v první půli července.
Takže to už je měsíc a půl v kinech, v distribuci? Teď je srpen. Teď je srpen. Jo, já bych věděl, jako, to jsou ti, kteří možná... mají málo času, jo, neví, který je den. No já si myslím, že tak jako třetí týden to už určitě bude, možná, možná už jako čtvrtý. A fakt se ti to líbilo. Tak řekni mi jako ty nosné věci, které tam byly, které bys řekl, Ríšo, běž na to, protože dvojtečka. Já bych řekl, dobrý příběh, ty byl ten herec, ten úplně neskutečný, svlíkla se tam. No, to jsou jiné filmy. Mi to řekni, tak mi to jako... Ne, o co jde, ten film je dobrý v tom, že to dělali tak, že k tomu, jakoby, je to o kousek jiné než všechny ty jiné filmy. Tam, kde prostě... Myslíš ty Marvelovky? Jo, ty Marvelovky. Teď budu, jako když řeknu, než ty jiné filmy, tak myslím Marvelovky. Jo, pojď, pokračuj. Tak, tam, kde se snažili dělat nějaký vtípek, něco, co zapůsobí na to dětské publikum v té Americe, tak tam to udělali tak, aby to zapůsobilo na to dospělé publikum. Tam, kde je trapná výplň a ukážou tam Stena Leeho, tak tady to bylo super, tady to fungovalo. Všechny takové ty drobnosti, které si říkáš, jo, tak to tam museli dát, aby potěšili tady toho, tak teď fungují, teď se u toho bavíš, teď si říkáš, jo, tak to tam pasuje, jo. Je to takové, jsou to taková ta souhra těch drobností, které fakt ten film udělají, jo, posunou na tu jinou úroveň. Jo, on má takové ty svoje hodnoty, jo, jo, kamera, akce tam je dobrá, jo, ozvučení slušné, jo, efekty super, jo, ale pak jako takové ty drobné věci mezi těma epickýma bitvama, jo, prostě takové to, co buduje to, že si vybuduješ nějaký vztah té postavě, tomu filmu, tak tady funguje, tady prostě jsou to ty drobnosti, které z toho dělají podle mě nejlepší marvelovský film, určitě teda Solo. Všech dob? No tak jako... Pro tebe. Je to subjektivní, jo, tak zase jako, nepřeceníme Vaška jako filmového kritika. Jako řeknu to takhle, do téhle doby jsem si myslel, že to byl Kapitán Amerika, ten Winter Soldier, ten druhý film, ten jsem považoval za nejlepší. A teď ho přeskočil ten Ant-Man, myslím si, že je na tom o kousek líp, takže abyste věděli, jaký ten vkus, jo. Třeba Avengers považuji za třeba jako suprové, ale přeplácané lehce tou akcí, tím finishem takovým, jo. Že ten heroický tým, jo, fakt jako odráží tu... Tady fakt bojoval jako týpek velikosti mravence, jo. Takže jo. Tady ty souboje vypadají... Říkáš dobrý, já nevím, já jsem... Co bych vytkl tomu filmu, tak to je ten samotný souboj, ten samotný záporák. To vlastně v tom filmu nemuselo vůbec být. Fakt? Tak jako musí být pro děti dobro a zlo, že jo, plus a minus. To je to na tom filmu to jediné, co bych tomu vytkl, a to je fakt to, že museli ukázat to dobro a zlo tady. Jo, museli vybudovat nějaký ten příběh, jak se ten člověk stane tím Ant-Manem, proč, jo, jaké má ty pohnutky. Tak to tady budujou a musí to vybudovat, protože tu postavu chcou použít dál, protože samozřejmě v marvelovském filmu pro jistotu dvě potitulkové scény, takže celé kino odešlo, že my dva jední sedíme 15 minut po konci, uklízeči stojí dole, že dívají se, jako kdy už vypadnou a teď už. A teď už tam bude ta druhá scéna, četl jsem, že tam má být druhá scéna, ne nic, běží titulky, pak je druhá potitulková scéna. A plánují teda jako asi docela ho zapojit do toho vesmíru, do toho Marvelu. A tak potřebovali vybudovat ten příběh, no myslím si, že fakt slabinou je ta samotná akce. To je i ve 2Dčku, 3Dčku, nebo je tam 2Dčko? Je to i ve 3Dčku určitě. Jo, byli jste na 2Dčku teda. Jo, na 2Dčku. Jo, na 2Dčku, nechodíš na 3Dčka. Doufám, že chodíš, není to doufám česká verze. No my jsme natrefili na dubbingovou, jako byli jsme z toho zklamaní. A vidíte, a přesto, že to bylo dubované, tak to vyskočilo tak nahoru. Já se s tebou nevím, prostě. Jako, já ti to řeknu tak, naše možnosti byly, že půjdeme na skoro dvouhodinový film s reklamama půlhodinovýma na začátku od 10 ve všední den, kdy vstáváme, nebo někteří z nás vstávali, já ne, anebo někdo odejde tak o 3 hodiny dřív z práce, aby jsme stihli ten originál. Takže jako ten dubbing byl pro nás jediná schodná cesta. Já se vám zcela dobrovolně přiznám, protože já bych slyšel pořád Zlatu Adamovskou, nebo jak oni se jmenují ti dabéři. Mně to připadá hrozné. No, já tě chápu tě v tom, že jste prostě nemohli se utrhnout, ale lidi, nechoďte prosím vás na americké filmy nebo na anglické filmy, které jsou v angličtině, které jsou předabované. Má to, se naučíte anglicky dokonce. Představte si to, že když se budete dívat na... Jo, jako tady, tak tady, něco tady, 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 toto vám používá a tady se vám to ukládá.
on ví, o čem mluví. Ne, tady se ho souhlasím, jako to určitě. Ten dubbing jsme zvolili, protože to byla jasně. Jediná louzovka. A... Kolik to bylo lidí, hele, tě dubbing přeskočíme? Jelikož to nebylo v tom prvním týdnu, nebo v tom začátku, tak jsme byli překvapení, byla tak jako třetina kina plná, to jako... Dost, 3 týdny nebo 4 týdny, když je s polovinem. Jo, ale na to, že to byl ten dubbing, jako tomu odpovídalo to publikum, bylo tam jako docela jako takové, jakože docela rodinky a jako takové... A je to teda rodinný film podle tebe? No, je to tak na hraně, jako já říkám, je to takový jako nejdospělejší, jo, to asi byl ten Winter Soldier, ale jako je to jeden z těch dospělejších a je zápletkově funkční, si myslím, spíš pro dospělé. Jo, co říkám, co stavuje ten film, je tam takové to nutné ukazování toho dobrá a zla, ale jinak ty dialogy jsou super, celé vlastně tam nějaký ten, to pozadí toho, jak se stalo, jo, to tam fakt funguje, to určitě stojí za zmínku. No a teď bych přešel na to poslední. Jo, teda... přejdi rychle, Vašku, máme 30 minut. Máme 30 minut. Už 30 minut, dneska sleduju já tebe. Jo, ty sleduješ mě? Ano. Cena, takže... asi to bude. Napsal nám Standa Polák a ptal se nás na zhodnocení Wordu. Stando, díky. Jo, za to, že jsi první, tak za to jsme fakt vděční, protože to první doufáme... První jednička. Že to rozpoutá lavinu dalších dotazů, které natáhnou naše výdatek na 2 hodiny. Třeba budou další odměny. No, to zase je jeho příslip, ne můj. Ne, zatím. Ale mohou být. Ptal se nás teda na World of Warcraft, což je téma, které vydá tak na 6-7 dílů tady, takže vyhneme se tomu, že budeme rozebírat ten fenomén jako celé, zaměříme se teda jenom na tu hru. Ty, ale to by mě zajímalo, že jsem to jako kdyby nikdy nehrál. Fakt, jako já jsem nepolíbený. Minulo tě to? Mě to minulo a nevím, jestli ta střela šla někde vedle, ale abych rád věděl, kde to vzniklo, proč to takhle ty lidi chytlo. Já jsem hrál, víš co, jsem hrál tu strategii. Warcrafty, klasiko. Ale já mlčím, protože tak jo, tak máme 32 minut. Úplně uděláme tu genezi pro jejich harda rychle. Někdy. Ne, někdy. Dobře, tak navazuje to na tu strategii Warcrafty. Je to zasazené do stejného světa, odehrává se to. Takže stejně děláš tu genezi, dobře. Odehrává se to potom a je to teda online RPGčko pro všechny, jako, abych to představil tak nějak v základu. Už to běží strašně dlouho, začal jsem to hrát na střední. A na střední jsem začal chodit v roce 2004, takže to tak určitě jako už nějakou dobu běží. A musím říct, že tu hru hraju střídavě tak ve vlnách, to baví, až do dneška. Jo, já to což vidím, je, nemůžeš. Nemůžu. Nemůžu. Já to vidím na veřejný příslip, Vašek na to udělá speciální video. Já bych opravdu, to by mohlo být úplně krásný, jak by si s tím, jako za týden, že by si pohrál, dal ty video tady třeba tady nad tebe nahoru, tady, že bys tady dal jako kdyby vždycky tu hru, já to úplně vidím v barvách. Veřejný příslip, 2. Dnes já 2, on 2. Ale pokračuj, ať to nenatáhneme. To já už si nepamatuju ani ten první, ale jo. Asi pustíš video. Pustím. Takže je to online RPGčko a je to asi to nejlepší, co je a co asi dlouhou dobu ještě bude a bylo. Protože ne každý s tím musí souhlasit, ale ta hra přinesla tolik změn v tom žánru. Diablo. No, nechci se přijít, ale jakoby... No, nepřij se, jsi na cizím hřišti, nepřij se. Dobře, přinesla spoustu novinek, spoustu věcí, které ten žánr... Kde? Když bychom teda vzali RPG, Eye of the Beholder. Začněme, kde to všechno začalo. Jo, to jsem byl na světě, ale jsem byl hodně malý. Musí brát, že mezi námi je ta dekáda rozdíl. A je dekáda rozdíl, samá výhovorka. Ne, co bych řekl o té hře, tak jako fakt co dokazuje to, že je skvělá, je, že se k ní vracím už jako celou tu dobu od té střední školy. Se vracím a vracím se s ní jedno... Přemýšlel jsem, jak to říct co nejjednodušeji a ta hra funguje. To, co dělá prostě dobře. Neříkám, že dělá všechny ty aspekty nejlíp, to ne. Tam většinou jakoby řeknu, v každém tom aspektu je druhá, ale protože v každém tom aspektu je druhá, tak to z ní dělá podle mě to nejlepší. A co dělá podle mě tu hru výjimečnou oproti jiným třeba online RPGčkám je to, jak ta hra funguje. Protože
Většinou, když hraju online RPGčko, tak strašně trpím na to, že mám pocit, že než ta postava něco udělá, než se tam stane nějaká odezva, takže běží strašně ten čas. Ale tady se to strašně těžce se to popisuje. Já bych to přirovnal třeba ke Counter-Strike, kdy co? Když se dotknete té klávesnice, tak v té samé milisekundě se pohne ta vaše postava a udělá to, co chcete. A to samé dělá ten World of Warcraft. Tam zajímavý příměr, to jako... Já nechci srovnávat... Z reálu, já taky, když řeknu pohni se rukou vlevo, tak se pohybu hned. No a to mi přijde, že prostě někdy mám ten pocit, že v těch hrách to trvá. Jo, že prostě někdy... I v těch tancích? To se mi teda nestalo. I v těch tancích... Máš slabé připojení a nevím co všechno. Já nemluvím o tom, že ta hra se seká, ale o tom pocitu z té hry. Mám pocit takové té okamžité odezvy, takové to, že to, co udělám, se hned stane. Jo? To znamená, že prostě kliknu a něco se stane. Jenomže ve World of Tanks kliknu, vystřelím a teď 6 sekund čekám, než se to nabije. Jo? Prostě jo, ten příměr je docela složitý s tím World of Tanks, protože to je přece jenom střílečka. Nevidím, neslyším, tam je to něco jiného. Ale... Veřejný přístup tady běra, slyšel. Jo, tak já udělám ten speciál. Někdy. Ne někdy. V blízké době nebude, máme spoustu věcí. V blízké době. Blízká doba je třeba 100 roku. No tak to je, tak to potom jo, to je ta blízká doba. Ale já blízká doba. To Vaškovi nezapomenu, tady jo, tento to, díl to si budeme pouštět, nikdo. Protože už je nejdelší díl, který jsme měli. Tak a jo. To jsi ještě neukázal, to co jsi chtěl ukázat. Ty jsi chtěl jako ten, já tomu rozumím, z toho světa něco říct. Ta hra je fakt dobrá, kdo proč o tom nic neví, tak podívejte se na YouTube, existuje celá řada videí, než teda vznikne ten můj komplexní speciál, který to popíše totálně a už nic jiného nebudete potřebovat vědět. Ne, ta hra je fakt dobrá, stojí za slednutí, vyjde nová expanze, někdo říká, že to zabije, někdo říká, že to oživí, na to se vyserte, prostě ta hra je dobrá a vždycky dobrá bude. A bylo to první zprosté slovo v tomhle pořadu, snad ne? Takže to jsme měli oslavit. To bychom měli vypípat. To vůbec, to bude oslava. A já nejsem zprostej, takže ode mě málo kdy něco takového jatrného uslyšíte. To jo, tak tomu musíme, to je další jeho příslib, to, že nebude zprostý nikdy. No a teď něco teda pro toho standu. Protože byl první, tak jsem si ze své vlastní sbírky karet World of Warcraft pro standu přinesl kartu, to je jedno, jestli ji nevidíte úplně čitelně, jedná se o Floating Spellbook. Je pěkná, a, foilovaná. Krom toho, že teda sloužila v té karetní hře, tak na té kartě je kód, který po zadání přenese tuto kartu v podobě PETA do hry World of Warcraft, takže doufám, že standu, že hraješ a že tu kartu ještě nemá, že toho PETA ještě nemá. A bude k vyzvednutí tady u nás na Black Lotusu. Jasně. A v případě, že teda standa Polák není ten standa Polák, který si myslí, že to je, tak si může napsat a my pošleme aspoň ten kód. Ale když si přijde, tak získá tu kartu. Vidíte, jak se krásně naskne? Jo. Ty a netrhá ti to srdce, nebo ještě máš jako doma nějakou? Ještě mám doma nějaké. Jo? A tam může být nějaký drahý pety, nebo je tam je stejný pety? Vždycky pod tou kartou. Ta karta, co je ukázané na té kartě, je ten pet. Jsou různé ty karty? Jako tady ten... Přesně tak bude vypadat ten pet ve hře, plus minus. Jo. Aha, to je zajímavý. Já jsem to říkal minule u Magicu, vzpomínejte, jak jsem říkal, proč nespojí Magic online s Magicem. Tady to viditelně funguje. Tady to fungovalo, než to zničil Hearthstone, protože museli odebrat licenci, aby mohli dělat svoji hru. Počkej, a kdo to teda dělal tady? Tohle dělal CryptoZoic původně. Jo, takhle. CryptoZoic měl tu licenci na tu karetní hru, která stojí za to, je fakt jako zajímavá. Je docela blízká Hearthstoneu, ale zároveň je taková jako docela komplexní. Jako někde mezi Magic a Hearthstone. Byla dobrá, no. Škoda, že to museli useknout. Ale pojďme to useknout. OK. Řekl jsi krásný slovíčko useknout. Useknout, tak to usekneme. No tak ne, ty sekej. Tak já to seknu. Takže chceme poděkovat všem, hlavně teda Standovi, protože Stando je náš favorit. Určitě, od dneška jako Stando, ty se nás zbavíš. Jo, přesně. Chceme poděkovat za všechny ty slednutí, za všechny ty pozitivní komentáře a první otázku. Ano. A určitě se těšíme na další videa a nejenom teda na ten pokec o páté, ale máme spoustu jiných věcí. Například... A myšlenek a chutě. Ríša například má, pro vás to bude v sobotu video, týkající se Magicu. Jo, Magicové video, to se určitě podívejte, dneska je neděle, takže včera.
Takový 14-denní. Když se točí video, tak pro ně je pondělí. Jo? Tady je to cestování časem u toho točení těch videí. Já jsem ale hlupák. No jo, takže v sobotu, která byla, tak tam jsme točili magicové video o hlednutí za proturem, takže se klidně taky podívejte. Ale jako už. Tak jo. Mějte se krásně, díky a opět za týden se na vás těšíme. Posezení o páté, mějte se krásně. Mějte se.